aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Pokerman.cz. Are you ready? Ahoj, je právě tolik, kolik je a my z Card Casino Eldorado na Pražském Smíchově jsme tu s vámi s listopadovou českou pokerovou tour. Hrála se Second Chance, že bylo to kvalitní účast a hlavně skvělý poker. A kde je skvělý poker, tam jsme my s naší reportáží, ke který vás právě teď zvu. Že vám ten kluk chybí, ne? Hrozně. Čau, Paštíko. Ahoj, ahoj. Prosím tě, neviděli jsme se jakoby televizně, jsme se neviděli od září, od tvýho velmi úspěšného videoblogu, který měl mimochodem velmi dobrý ohlas. Co říkáš, zvažuješ ještě, že bys to třeba pojel dál jako tímto způsobem? Ale no nevím, no, tak asi jo, asi to, jako určitě to lepší, než to psát, že jo, tak když se sejdeme a kecáme to do toho mikrofonu, tak mi to přijde docela dobrý, no. Tak určitě v budoucnu, a třeba, a můžu slíbit, tak třeba únor nebo březen, ale. OK, já mám pocit, že tě jako málo jakoby vidím fyzicky od toho, že jsi vlastně potkal jednou na ČPTčku, ty jsi nějak byl na dovolený, nebo jsi víc doma ne, u internetu? Ne, teď jsem původně myslel, že pojedu na ČPTčko do Brna, potom jsem se to teda rozmyslel. A věnoval jsem se hodně online hře teď poslední dobou, no. Takže jsem jako fakt furt registroval a ještě registroval. A jak to jede? No, jede to super, no. Jako rozhejbal jsem to teď tou registrací jako docela slušně, no. Trefil jsem asi 6 nebo 7 turnajů, abych nelhal, abych někdo asi neřekl, že se nějak moc chválím, tak asi 7 finálových stolů na jednom nejmenovaném sajtu. Potom jsem trefil jeden finálovistu na dalším nejmenovaném sajtu a další finálovistu na dalším nejmenovaném sajtu, takže dohromady asi 9 finálových stolů. Jsi chtěl zeptat na pokrmeno vzbudil obrovský ohlas kvíz, který udělal Alkáč na téma... Ale každopádně jsem trefil jeden teda na Expect.com. To můžu jmenovat, jo. No, bezvadný. Alkáč uřejnil velice zajímavý kvíz, týkající se si ten go to high stakes turnaju na pokrmeno, nevím, jestli jsi to zaznamenal. No, četl jsem to, ale já tomu moc nerozumím, takže já jsem se tím moc nikdy jak nezabýval si ten goučkama, ale určitě to má něco do sebe, no. Má to jako docela slušně propracovaný. Ty jsi prostě turnajový hráč. Já jsem turnajový hráč, ten goučka jsem taky dřív hrával, ale tato hra jeho je v podstatě založená na matematice a on v podstatě hraje jenom určitý handy. On to tam nějak popisoval, co a jak a kde a v jakou chvíli se musí prostě udělat, jo. Takže Alkáč prostě to má určitě promakaný, no. Tak určitě na tom dělá spoustu peněz, takže asi to má musí mít promakaný. Co mimo karetní život, Alkáč hože poměrně intenzivně, co ty? Ale já fakt jako jsem se teď hodně soustředil na online, no, takže jsem fakt, jo, léčil jsem se mezi tím, že jsem nějakou chřipku, ještě teď jsem trošku nastydlej, takže jsem se léčil různýma práškama a občas jsem tam někam začal do hospody a fakt jsem se snažil jako co nejvíc času věnovat tomu online, no, takže jsem moc času jako na nějakou zábavičku neměl. No. My chystáme z reportáže o multitablingu, jak to máš ty s počtem stolů, který hraješ a ještě jako stíháš? Hraješ vlastně hodně stolů najednou, nebo si nějakou... No tak hraju hodně stolů najednou, teď o to, jestli to stíhám, že jo, jako. Tak většinou jako se snažím hrát tak do těch 5 stolů, jako když hraju třeba ten multitabling, tak hraju 5 stolů. A myslím si, že už potom těch víc stolů, že už to potom ztrácí na kvalitě, no. Ale těch 5 stolů je v pohodě pro mě, jako to znamená, stíhám, když hraju, no. 5 stolů zhruba.
Super, úplně závěrem. A někdy možná hrajou jenom jeden, že jo, to záží. Ano? To záží, když ho rychle vypadáváš a už není co registrovat. Znám, znám, no, tak jenom. Tak už jsem to začal grindit. Prosím tě, jsme na listopadový ČPT, dneska se hraje Double Chance. Máš na Double Chanceový turné, nebo co říkáš na to strukturu? Ale Double Chance nevím, jestli to je teda. Second Chance, Second Chance. Ani, druhá šance. Second Chance to určitě není, ale. Jak to, jak to, jak to? To je turné s jedním rybem. Jo, je to turné s jedním rybem. Ale ono je to ve finále úplně jedno. No já každopádně musím zabodovat, já jsem v prdeli. A protože... jsi už tady v tom finále turnaje, už bys nějak... No to jsem 22. a to mám to tak jako na hraně, no. Když prostě nezabodu, tak je to tak pade na pade, že postupím do toho... No vidíš, už je to v prdeli. Že postoupím, no už je po rákosce. Že postoupím do toho finále, no, že doufám, že dneska zaboduju, takže musím to hrát dneska. Dneska to budu hrát fakt jenom na body, no. Ne na prachy, ale na body. Budeme tě pozorně sledovat a já se těším na viděnou, doufám, že v neděli, Paštiko. Tak jo, hodně štěstí, ahoj. Čau. Jakub Hofmann, čau. Pěkný den. Hezky se pozdravil. Jakuba Hofmanna znáte jako moderátora Snídaně znovu a dneska tady je jako emisar Frekvence 1, že? Přesně tak, jdu se podívat. Prosím tě, to rádio se muselo zbláznit, že jsem vystalo zrovna tebe na ten turnaj, nebo ne? Já dělám hodně chytrýho vždycky mezi všema, takže vlastně nikoho jiného poslat nemohli. Jaký jsou vlastně zkušenosti s pokrem, jako opravdický? Na internetu hraju po internetových hernách, no a jsem tam nějaký live turnaj, ale hodně takový nízký hry. Tohle vlastně, tohle je docela na můj vkus astronomická výše buy-inu, takže jsem hodně zvědavý. Už teď se klepu o ty prachy. Už jsem tady opravdu jako klepá ruka. Prosím tě, znáš třeba některý hráč, kterým tady dneska usedneš, uvědomáš si, že vlastně budeš dát platit vlastně celý jakoby český špičce? No já jsem na to strašně těšil a dneska v noci se mi zdál sen. Prosím tě. Byl jsem 27. My ten rozhovor točíme před začátkem tu hru právě proto, aby nám jako třeba jakoby brzo nevypadl. Prosím tě, co bys nám řekl ke svým jakoby hernímu stylu? Jak to hraješ? Jsi agresivní hráč nebo naopak jsi takový ten tajtař, co si počká, až se dočká? To ne, to já když sedím u stolu a cítím z těch lidí, že to jsou vnitřně jako slaboši, tak já jsem hrozně takovej namachrovaný u toho stolu. Ale vzhledem k těm lidem, kteří jsou tam, tak jako už teď mě to dost přibylo ke zdi, protože jedinýho hráče, kterýho poznám i podle přezdívky, to je Paštika. A ten tady chodí s rákoskou a prohlíží si mě, jako, aby mi nenaklepal. No. Já ho sundám. To je prosím tě, 27. to bys musel vydržet takřka do sobotní noci. Máš takhle dlouhý volno v práci. Jo, vzal jsem si, nevysílám ani v pátek, ani v sobotu, ale v neděli už za mě záskok není. To je v pořádku, to nedělám, to může bude. Já počítám s tím, že v neděli tady ještě stát budu. Prosím tě, ty máš udělat, ty budeš dělat reportáž do pořadu Sportbar na frekvenci 1. Doufám, že bude o čem jako vyprávět. Já si myslím, že tohle musí být zážitek pro každýho i pro člověka, který hraje ten poker jenom v hospodě, takže já si myslím, že zážitků tady bude spousta a spousta, nejen s kartama, ale hlavně s těma lidma, který tady jsou. OK, Kubo, držím palce a na viděnou v neděli v noci. Budu se těšit a potom ve Sportbaru. Good luck. Dík. Česká pokrová tour chystá na příští rok řadu změn a tento listopadový turnej byl takovým, já bych řekl, testem, takovou zkouškou a pro vás označením, jak by to příští rok mohlo vypadat. Začalo to celkem 105 hráčů, hrálo se o 456 tisíc systémem, jeden rebuy, to znamená, že hráči během prvních tří levelů mohli kdykoliv učinit 4000 rebuy. Jinak k těm termínům 105 hráčů dneska zahájilo, kolik postoupí do soboty se neví, každopádně se dnes, tedy v pátek, odehraje 8 levelů. Hrát se bude dále v sobotu a do neděle postoupí klasicky prvních 18 hráčů. Já si myslím, inovací celá řada a vidím, že ti z vás, kteří tentokrát nepřišli, už teď litují. Byl to poměrně divoký pátek, jenom při postávání tady a natáčení těchto dvou stand-upů jsem viděl 9 4000 rybájů. My teď chlapce na 2 dny opustíme a vrátíme se v neděli, abychom se podívali, jak se dařilo moderátorovi Frekvence 1 Kubovi Hofmannovi, nebo třeba Paštikovi a mnohým dalším. Berte to jako pozvánku na další část naší reportáže. Pokerman.cz